furt, co vy? Čekaj. Vyjde jedno. Hodníko, když si je hlídat, no. Když si hlídat, veď, no. No jo. No jo. No jo. To nejde. No. No jo. No to jsou tvoje, veď? Počkej. Klepou. Chudáčkové malý. No a nemáš to čtvrtý teda, když už? Já to postupně, ne? Aha. Jo, jak mlčej, veď. No. Ty jsou krásný, mami, nechcem jedno. Ne. Neboj, modlino. No. Tak ho pokoušet trošku. No. To jsou takový krásný. Rychle jako chladnou. Tak je zase uklidíme.